mám pocit, že v tom našem oboru, jako ty grafiky a agenturní vůbec, jako agentura, grafika a kreativci, tak vlastně to tykání, jak kdyby bylo prostě jako samozřejmost od začátku. Já nevím, jestli ty máš ten pocit, ale třeba když pracuješ, hele, když jsi právník, jsi finančník, nebo já nevím, děláš jako mnoho jiných jakoby oborů, který jako jsou třeba nekreativní, tak prostě tam se jako vyká, je to prostě, je to samozřejmost, nebo obchod nějaký, nebo něco. Ale jakmile jako vstoupíš do tohohle toho kreativního prostředí a ty grafiky, tak mně se často stává, že mi lidi jako rovnou vykají. Nejenom v osobním kontaktu, ale když píšou e-mail, tykají. Když píšou e-mail, nebo když píšou na sockách, nebo něco, tak jako rovnou tykání, jakože prostě, jako, že WTF prostě, jako někdy je to na místě, samozřejmě podle kontextu, kdo tě kontaktuje a tak. Ale někdy si úplně říkám, jako hej, tyjo, jako prostě jsme spolu husy nepásli, no. Jak to máš ty? Vnímáš to taky? Já jsem vlastně ta jedna z těch prvních firem, kde jsem jako vlastně dělal co mám se s tím spolužákem kámošem, tak to je vlastně reklamka technicky vzato, nebo není to agentura, je to, děláme prostě ty online věci, ať už e-shopy jako na míru, nebo i nějaký PPC reklamy a tak. A my jsme, protože jsme to začali dělat už jako vlastně okolo roku 2000, po roce 2000, tak my jsme jako byli poměrně zvyklí na to vykání. A já až teprve, když jsem začal být aktivní v rámci svýho podcastu a tady tyhle ty věci a začal jsem se tak jako víc směřovat do Prahy, tak teprve jsem zjistil, že se jako tady v těch oborech jako dost tyká. A na to jsme nebyli úplně zvyklí. My jsme začínali jako asi docela mladí vlastně, takže možná to souviselo s tím, že my jsme tak jako víc ctili nějaký takový ty, tak přece se tyká, teda vyká. A takže se zákazníkama i tak jako i mezi sebou docela dlouho ve firmě jsme si jako vykali někteří. A až to teprve po nějaký době přišlo, až tak v posledních letech prostě jsem si všiml, že ty Pražáci, s kterými jsem tady v tom, tak daleko víc tykají. Jo. No, no tak ty jsi starý kmet, ty pamatuješ ještě starý léta, kdy se ještě vykával tatínku, mohl byste mi... No ne, je to přišlo zajímavý. No. Ne, je tak... to přišlo zajímavý, jo. Jak jsi o tom mluvil teďka. Jo, tak je to zajímavý, že to vnímáš takhle. A od té doby, co jsem jako to začal dělat, což je 12 let, tak jako jsem tohle jako vnímal. Samozřejmě, když jsem začal dělat s nějakým vydavatelem, tak to jako úplně neplatilo. Ale prostě mezi jako kolegama, když jste se jako neznali, tak to je úplně jako samozřejmost. A potom prostě lidi jako z agentury už jsou hrozně cool a free a prostě, takže si prostě rovnou od začátku jako tykáme. Jo. Ale prostě někdy je to fakt jako divný, když s někým jako jdeš dělat v obchod nebo se jdeš bavit o jako seriózních věcech a tak dále a prostě rovnou ti jako tykají, tak je to prostě jako někdy je to jako divný. Jo? Já fakt jako si myslím, že nejsem úplně jako upjatý, nebo jako, že mi tohle nějak extra mě to nerozhodí, ale Konce. Prostě někdy je to fakt jako divný. A někdy prostě z toho vznikají dost jako podivný až komický nebo někdy trapný situace, kdy prostě třeba v e-mailu ti vykají a pak ti zavolají a najednou ti tykají, nebo naopak prostě. Takže je to úplně bizár, že vlastně jako nevíš, jak s tím člověkem jako máš mluvit, jestli mu máš tykat nebo vykat, nebo a on ti teda tyká a ty bys mu jako ideálně vykal, takže teď ti to nejde přes tu pusu a prostě vlastně jednou mu vykneš, jednou mu tykneš, prostě někdy je to jako fakt divný. Teď už se mi to tolik jako nestává, že prostě najdu na to, jak to má ten druhý člověk třeba, anebo prostě když je mi to fakt jako nepříjemné, což se stalo asi jednou, tyjo, tak nebo dvakrát, tak prostě on mi sice tyká, ale já mu prostě budu vykat a on potom najede na to taky, protože tak jako znejistí, jo. Ale to bylo fakt jako úplně fakt jako divná jako situace, kdy prostě jsem si říkal, tohle fakt jako teď si nebudeme jako tykat. No, otázka na vás, lidi, co nás teď sledujete na chatu, jak to máte vy? Primárně si od začátku tykáte, děláte rozdíl mezi klientama a kolegama, i když je jako neznáte. Samozřejmě tady jde o to, že je neznáte, že máte nějaký první kontakt. A po případě, jestli to děláte vy, tak jak to dělají ty klienti nebo lidi, co vás oslovují, jestli vás taky tykají, takže pište do chatu. To mě to jako zajímá, si udělat takovou malou statistiku na tohle. Ještě mě napadlo, že my máme jednu takovou věc na Juicyfoliu. My lidi, nebo já lidi, když jim píšu, tak je oslovuju křestním jménem, ale vykám jim. Jasně. Pokud to teda nejsou, jakoby už nejsme, neznáme se právě od někud, nebo mi nenapíšou. Když mi někdo napíše a tyká mi, tak mu tykám zpátky. Hle. A sám, když píšu, tak píšu vykáním,
Ale častěji určitě používám křestní jméno než příjmení. Mám to jasně. Radši tak, jakože. Dobrý den, Petře, děkuji přesně. Vám. Já si myslím, že to ještě jako souvisí s tou dnešní dobou, možná že teda s tou naší oblastí, já nevím, jako jestli je to jinde jinak. Myslím si, že jo, v nějakým jako vyšším biznise nebo tam, kde jsou třeba starší ročníky, tak ty si hodně potrpí jako navykání a na oslování třeba i ještě titulama, pane inženýre, nebo prostě dobrý den, pane Nováku. Ale prostě já spíš prostě napíšu dobrý den Honzo, jako vykám, ale prostě přesně oslovuješ jako křestním jménem a mě to jako, to je mi jako příjemný, je to mi prostě jako dává smysl, je to někde na pomezí, je to trošku jako familiárnější, ale zároveň jako prostě netykáš vyloženě, jo. A já musím říct, že mě osobně se to jako dost měnilo, jo, že není, já nevím, no, jako asi teďka spíš jako vykám primárně a dál podle protistrany, jo, protože přece jenom jako když někoho neznáš, tak prostě jako rovnou mu začít tykat, to já si myslím, že jako se nehodí. A potom jako s nějakýma kolegama, se kterými jako spolupracuju, že jsou jako třeba mý v uvozovkách podřízen, tak po nějakém pivu třeba, kdy jdeme, kdy se jako trochu oťukáme, než spolu začneme pracovat, nebo třeba po nějakých prvních dvou zakázkách, tak jdeme na pivo, třeba aby jsme se jako líp poznali, a potom ve chvíli, kdy jako vím, že ten člověk je jako spolehlivý, tak se s ním začnu tykat. Jo, s klientem asi téměř nikdy jako netykám, tam prostě jako je většinou vykání, tam je prostě ten vztah je tam jako jiný, když někomu něco dodáváš, prostě je tam nějaký víc jako obchodní vztah, než kolegiální jako spolupracovnický takový, takže tam se jako fakt téměř jako nikdy netykám, ale ještě k té spolehlivosti, jakože třeba s těma svýma kolegama, který jako nabírám na ty práce, tak tady jako já se k tomu asi ještě jako dostanu, ale myslím si, že to je docela jako může to být zásadní, protože ty lidi se potom k tobě jako trochu jinak chovají, když se začneš tykat. No. To zrovna někdo zmiňuje v chatu, kdo to tady teď dával, Marie, myslím, nebo kdo? Jo, přijde mi, že si pak lidi dovolí víc. Honza, teda prdlajs, Pepa, sorry Pepo, tak já ti vlastně tykám. Nemám rád, když mě někdo, i když my jsme vlastně známe, nabídne tykání, aniž se známe. Podle mě by se lidi měli aspoň párkrát vidět, nebo spolu dělat. Vykání a křestní jméno vůbec nesnáším, to používají rádi manipulátoři. No. Jako, tak dobře, no. Co už, no. Je to přes standard, jako já to dostávám od lidí, sám to používám, nějak mě to neuráží, to asi jako každý, ono víš co, tohle je hrozně pocitový, že to každý vnímá jinak, jo. A to jsou přesně jasně, i třeba ty lidi, teď nevím, jestli je to Pepa, ale prostě takový ty, který jako, když tohle jako napíšeš, třeba právě ty starší ročníky, jo, nebo prostě hele, jako on mě neoslovil pana inženýre, no tak teď se budeme bavit jinak, panáčku, jo, prostě jo. A nevím, prostě asi je to doba, oblast, nevím, na co jsem zvyklý, ale prostě já to třeba jako vnímám pozitivně, no, tohle. No, je to zajímavý. Co píš, Marie? Ještě, jo, a bacha na správné tituly, jo, to ještě dopisoval Pepa, když to, tak to si trefil úplně stejně. Marie psala ještě předtím, že já oceňuju, když se mezi kolegama grafikama tykáme, když jsme cirka ve stejném věku, ale u klientů vždy preferuju vykání, abych se vyhla, hej Majdo, fakturu cvaknu, až po vejplatí. No, přesně. Jo, no. Jako jo, no, je samozřejmě pravda, že to k něčemu vede a pak je teda samozřejmě otázka, ona to už, tohle vlastně je taky taková manipulace, jak že jo, s tím člověkem, jak chceš, aby s tebou mluvil. A mě třeba, když by mi to jako fakt vadilo, tak bych se asi ozval, asi bych to řekl, že jako se bavíme jinak nebo tak. Ale asi bych to nepoužil, že jsme spolu si nepásli, ale když bych jako chtěl něco, tak bych asi řekl, že mi to vadí. Ale dlouho se mi to nestalo, že by mi někdo nějak jako vyloženě přestřelil. Já jsem dost asociál, se poslední dobou dost schovávám asi, takže možná je to tím, že se nikdo neviděl. I když to jsme vlastně teď všichni. Ne, já si myslím, že tohle, co píše Marie, o tom, že prostě ty lidi ve chvíli, kdy si tykáš, tak jakoby je to právě jako víc familiární, víc jako uvolněný, najednou jako jsme kámoši, takže vlastně si víc promineme nebo něco takového, že prostě je to nějaká hranice, že ve chvíli, kdy se začneš tykat, tak se to jako láme trochu. Jo, jsi víc jako kámoš prostě a právě přesně takový ty věci, které ty potřebuješ od té protistrany dodržet. Ve chvíli, kdy to není kolega grafik, za kterým ty jako nemáš žádný obchodní vztah, tak je to v pořádku, tak si prostě tykáš. Hele, my si s váma, s lidma tady, co nás jako sledujete, taky tykáme. Primárně prostě. Když nám píšete maily, nebo když tady píšeme v chatu, nebo prostě tady, když na vás jako mluvíme, tak vám prostě tykáme, protože jako jsme jako kolegové prostě a nevím, přijeme to v pohodě a vy nám taky tykáte. Prostě nějak to jako takhle jako zešlo, že jo.
On k tomu má Honza Mareš tady, že hele, tak já většinou vykal, dokud jsem nezačal streamovat. No a tam, protože nevím, kdo sedí na druhém konci, tak tykám. Častokrát tam někdo přijde a začne bez pozdravu nějakou otázkou, což mě ještě zaráží. Mm. A dřív, když jsem nevěděl, tak jsem mluvil ve vir formě. Já teď nevím, která to je. Jo, dobře. Mě ta teorie nikdy Což je teda ještě zajímavé, já se potom ještě k tomu chci vrátit, ale tohle je vlastně zajímavé, když seš na tom streamu, tak ty lidi prostě přijdou a najednou píšou. Jako že tě nepozdraví. Ale jako, já vím, on je to trochu... Na zdraví. No, tak zdraví. Někdo jo, někdo ne. On je to trochu divný, ale ono to je tím, že prostě ty si je pozdravil. Oni už tě třeba půl hodiny sledujou, takže prostě pozdravit tě najednou je prostě divný. Jo, protože já chápu, jako, co ti na tom jako vadí, ale ono, ty lidi vlastně s tebou už nějakou dobu jakoby mluví. Oni ti jako jenom nic neříkají, oni ti jenom poslouchají. Ty mluvíš s nima, no. V tu chvíli prostě jako to tam pereš prostě a jako neříkáš ahoj. Jo? Někdo to dělá, je to samozřejmě fajn, ale jako, taky mě to jako nějak neuráží. Čau, Ondro. Takže tohle je důležitý. A ještě se vrátím teda k tomu, jak se to uvolní, jako když si začneš jako tykat a láme se tam právě tahle ta záležitost ta obchodní. Jo. Když prostě jsou to kámoši, kolegové, tak dobrý, ale jakmile tam máš ten obchodní vztah, ať už je to klient, anebo ať už je to teda nějaký spolupracovník, na kterého se musíš jako spolehnout. A teď mám pocit, nebo teď to myslím tak, jako, že to právě není ten kámoš, takový ten, ze kterým už si udělal prostě 15 zakázek a ví, že je v pohodě a že je spolehlivý a že prostě to, že si začnete tykat, jako nic nemění. Prostě, jo, jako, můžete se na sebe spolehnout, což je velice důležitý. Jo, ale třeba já někdy, než nabírám nový ilustrátory, který s náma jako na něčem začnou dělat, tak prostě já si s nima jako na začátku netykám, protože ve chvíli, kdybych si s nima začal hned tykat, tak prostě přesně se to dostane do té roviny, hele, tak mi ještě počkej s tím deadlinem, jo, prostě, jo, jakože, nebo prostě, přesně, jako, faktura prostě zaplacená kdy, jako, to je pohodě, prostě, to zaplatím příští týden, jako ne, prostě tohle jsou nějaké, jako, věci, na které ty se potřebuješ spolehnout a neexistuje, prostě, jako, posouvání deadlineu, protože jsme kamarádičci, to prostě, jako, nejde, ten klient to čeká. A tam je právě, jako, důležitý, aby ta protistrana pochopila, že jste oba profesionálové, že tam začne fungovat nějaká spolehlivost a potom nemám problém si tykat s kýmkoliv. Tam jdeme potom na pivo s těma ilustrátorama právě ve chvíli, kdy jako zjistím, že ta spolehlivost tam je, tohle to všechno funguje, obchodní vztah jakoby funguje, tak jdeme na pivko, prostě tam si potykáme a je to v pohodě. A potom ta komunikace jako taková už, ať telefonem nebo e-mailem, nebo prostě, tak už je jako mnohem snadnější a prostě víc easy. Ale prostě já tam třeba sám za sebe potřebuju přesně tenhle ten moment, abych jako, aby ten člověk si zasloužil tu důvěru a já potom už jako můžu se jako s tím člověkem uvolnit. Do té doby mi to prostě jako nejde a mám pocit, že se mi to jako na začátku vymstívalo tohle. Párkrát se to jako stalo, že to jako nebylo úplně ono. No. To vlastně teďka mluvíme o tom, že se ti se zákazníků stavunou kamarádi, tak nějak. Násilně. Teď jsem mluvil spíš o těch spolupracovnicích, který jsem najímal, jo. Ale o těch, přesně jako co říkáš, ono to s tím to souvisí. Prostě. Nevím, máš takový příklad ty, jakoby, kdy jsi měl klienta, za kterým jsi se začal jako tykat, protože u toho Juicy Folie třeba je to taky jako trochu jiný, že jo? Je to jiný, protože spousta těch zákazníků mě buď zná, nebo mě třeba sleduje, nebo jako o mě ví, takže spolu nějakým způsobem komunikujem. Spoustu zákazníků znám, protože jsem byl na různých fotografických akcích a tam to je prostě komunita, takže jsme se bavili třeba mimo, anebo v této komunitě to funguje podobně, jako ty si popisoval prostě tu grafickou, no prostě tu kreativní, jakože když přijdem v podstatě na volný noze, tak tam si taky většina lidí tyká. Na schůzky jejich nebo setkání. A takže já se snažím většinou to, no s většinou se asi tak jako vykáme, ale s tou manipulací, s tím jménem. A pak jsou právě ty lidi, kteří jsou z příbuznějších oborů nebo jsou stejně mladší, nebo jsme se právě dali dohromady nějak jinak a tam jako si tykáme teda samozřejmě, když se známe předtím. A je to občas randa, no, protože hlavně na to myslet o psaní mailu zákazníkům, třeba na Juicy, je vtipný. Zatím si na to nevedu položku v systému. S kým si vykáš, s kým si tkáš. Možná. No, jako, není to úplně sranda. Není to sranda, no. Poslední měsíce a roky to už není úplně sranda, těch lidí je hodně a nejsem si jistý jako s tím, je to taková poznámka do CRMka, no, jo. Jako klient. Klientskýho. A ještě když dělám odbočku, tak na Twitteru se všema zásadně tykám, pokud nikomu nenadávám, pak většinou, nebo se s ním o něčem nepřu, pak jakoby
pokud je to, že se předtím neznáme, tak vykám. A ty socky, tam to nenese moc lidí dobře. Jako. Jsou některý lidi, kteří jim to tam vadí vyloženě. A tak já jsem na to zvyklý, protože když jsem začínal once to all the internet, v tom 97. nebo kdy, tak jako to tykání bylo normální, protože to byla síť stejných bláznů, že jo. Takže tam se tykalo tehdy víc ještě. Hele, Tomáš, mohl bys se jenom podívat na stream a čeknout si svoji kompozici na kameře, jestli ti to vyhovuje. Jo, já jsem dneska zvedal hrozně těžkou kouli a kouli mě záda. Tak. Ještě si můžeš trošku zvednout monitor, protože tě mám trošku uřízlýho nahoře. Super, paráda, úplně skvělý teďka. Technické okénko ukončeno. Miluju. Děkujeme za pozornost. Tak, co tam ještě píšu? Jak když si člověk tyká jen s někým, tak se té tykačky pak mohou víc... No. Tam vypadá, kdyby Pepovi něco chybělo. Proto i když se divák na streamu je rovnou zdravím, to je jako když člověk přijde do místnosti. Jo, no jasně. Vy nás tady zdravíte krásně. Jako to musím říct, že vlastně na tom začátku toho streamu je super. Máte pochvalu. Mezi kolegama. Tykám, Ondřej, u klienta většinou vykám a v případě, že je všechno OK a projekt je na delší spolupráci, tak tykám. Tež spíše vykám. Tohle je vlastně zajímavý fenomén, pardon, to je zajímavý fenomén, když se začneš tykat s klientem. Já to popravdě mám s klientama jenom, který znám, jakože třeba kolegové, se kterýma jsem si jako dlouho už tykal, protože jsme prostě byli jenom kolegové, jako nepracovali jsme spolu a potom třeba mě přizvali k nějakému projektu a tak dále, tak si s nima jako tykám. Ale takový to překlenutí nějakého klienta do tykání mě teďka vůbec vlastně nenapadá, jako že bych něco takového s někým měl. Je to pro mě zatím takovej taky neprobádaný jako území. Neznám takový jako klienty, no. Ale to je možná jako tím, který klienty, s jakýma klientama jako hlavně dělám. Možná v minulosti, když jsem dělal jako s muzikantama nebo něco, že jsem dělal CDčka nebo plagáty nebo něco takového. Tak jako tam asi se to někde jako přelilo, že napřed jako vykali, protože nevěděli, pak jsme se sešli, stejně s nima jsem se scházel na pivo, že jo, prostě s muzikantama, kde jinde, a tam si prostě jako začne nějak tykat, ale jako takový ty klienty, který drží nějaký money a začnou si s tybou tykat, to neznám teda, no.